S novým ABčkem odletíš do nekonečna a ještě dál. O Star Treku Discovery se dozvíš úplně všechno. Podíváš se na psí obyvatele Indie. Proletíš se luxusním tryskáčem. Uvidíš akvaparky ze starých obchoďáků. Složíš si Kolumbovu loď a vojáky. Necháš se vcucnout černou dírou. Nezapomeň na naše webovky. Spočítáš lajky pravěkých lidí. Osedláš koně, kteří chrání permafrost. Zjistíš, kdo bojuje o zlatý oříšek ABC. S ABčkem se nudit nebudeš. Další novinky a archiv starších čísel najdeš na abčko.cz. ABčko je vždycky s vámi.